Ahojte lidi, toto videjko bude teda reakce na blbka Myška 21 od Hejter LPS Luka Hejter. Jak vidíte, já mám u něj mám u něj odběr, protože abych viděla, co vydal. A takže, jak můžete vidět, jo, držu. No, prostě, aha, teďka, schválně, čekat. Aha. Něco by mě teďka jo, takže, jak vidíte, držu. A jakože já vám teďka pustím a koukněte se na to sami, protože podle mě je to úplně debilní video. A navíc, jestli se jmenuje Hejter LPS Luka Hejter a je tam Hejter LPS, tak proč tady má pečopáka, ty vole. A ještě neumím vůbec mluvit, takže se užijte fakt. To bude reakce na LPS Myšina 21. Je to fakt divná holka, smrdí, pořád říká o mě hnusné věci, pořád mi leze do blbých hnusných videí. Takže počkat. Jak bych ti mohla líst do videí, když ani jakože nejsem v těch videích? What the fuck? Jenom teďka se stojí o mě prostě to. Víš co, podle mě? Ty máš jenom nějaký ty své bratrance a sestřenice a oni ti dali odběr někdo jiný. Podíváme se, kolik má nějaký jiný video po tom dislike'u, ale fucking to je fakt, to si užijte, fakt. Je strašně tupá, ani neumí natáčet. Vidíte, dneska jsem se přemohl, natočil jsem pro vás cestky se rozostřeným pozadím. Vidíte, jak jsem hodnej, nesklamu vás a dneska to bude LPS reakce na Myšinu 20. Smrdí, neumí natáčet, má hnusný video, žádný vůbec se nesnaží, je to hnusný, fuj. Dal jsem u všech jejich videa aspoň 20 dislikeů. U všech jejich videa 20 dislikeů. Za A musel bys mít 90 milionů účtů, aby si mi mohl dát 20 dislikeů, nebo bys musel mít dislike bota. A za B neumíš gramatiku. Za C fakt nemožný. Já nechápu prostě. Se koukni. Schválně se koukneme. Já mám na to takový jeden program. Jo. Tady. A uvidíme. Teda to jo. Takže Luka... Ne, LPS Hejter. Hejter... LPS... kde to je? Jo. Luka. Hater? Ne, to mám špatně. Takže kolik, že máš ty odběratelů? Já ti ani nemůžu najít. Očividně ten tvůj to tak trošku selhal. Hejter LPS Luka hledat. Jo, tady. Trošku nechápu, proč pod tím je jakože LPS Myška 21, což je můj kanál, ale to je jedno. A jo, ty máš 14 odběratelů. Já to budu mít jakoby, že favorit, protože no, chci vědět, jestli ti jako nějak prostě přibydou, protože to je fakt směšný, extra směšnost 2017. Může stačit. A dokonce nemá ani na LPS, protože chuť. Kdybych neměla na LPS, máš to špatně jakože to. No, tak proč bych teda natáčela a ještě tam zmínil to, nebo bude tam ještě zmiňovat, nebo zmínil, tak nevím.
že jako, že jsem chudá, že jsem bezdomovkyně. To by mě fakt zajímalo, z čeho bych psala komentáře a natáčela videa. A k tomu LPS stojí teďka 75 korun, nebo 100, pokud se nepletu. Jeden LPS. A pokud teda mám objednanou salce a koly za 300, by mě trošku zajímalo, kdybych na to vzala. Trošku jde vypadat, že chceš jenom něco podobného jako v Myšově šílenosti. Pokud víme, asi moc všichni to dobře víme, že PewDiePie sdílel Myšově šílenosti video. Pokémon Go Song mám pocit. No, tak asi chci úplně to stejný. Samozřejmě sláva, ale tobě, ty fakt nikdy nebudeš mít žádnou slávu, protože to je až moc směšný, prostě. Dá a bezdomovkyně a hledá potravu v koších. Za A, v koších jsou bakterie, pokud vím, a za B, nehledám potravu v koších, protože prostě nejsem bezdomovkyně. A no trošku já udělám room tour, až budu mít uklizeno v neděli. Uvidíme, co na to řekne. A uvidíme schválně, pokud se na to video koukáš, tak uděláme tvoji room tour. Nebo udělej spíš tvoji room tour. Protože by mě fakt zajímalo, jakože what the fuck, třeba jestli mám to. A uvidíme, třeba mě strašně baví se s někým prostě hádat. A prostě klidně, mě to nevadí, takže to. V jablíčkových koších, kde ukradla svoje... Jablíčkový koší. Jablíčkový koší. Já svoji odvahu. No jinak. Banánový listy rostly v Minecraftu už před 2 rokama. Za A, pokud narážíš na to video, kde byla moje kamarádka a řvala tam, protože se bála kočky. Je to dost velká komediantka, ta moje kamarádka, a nevím, jako what the fuck. Jsi fakt divný a navíc. V Minecraftu nikdy nerostly banány. A banánový listy. What the fuck. Tož je stejně jako když LPS Mission 21 začala vyrábět nový LPSy a musím říct, že je to strašná kokotka. Nový, takže, kdo vlastní Hasbro, to já sice nevím, ale vím, že Hasbro vyrábí LPS a že já je jako vůbec nevyrábím. A to fakt máš úplně debilní informace. A debile. No. Smrdí strašně a neumí natáčet. Takže jestli smrdím, jakože já se myju každý den a what the fuck, fakt nechápu. Protože jak můžeš vědět, když jsi smrdím nebo ne? Potkal jsi mě snad někdy? Možná jenom tak na internetu, ale nikdy jsi mě neviděl. A navíc, jak můžeš vědět teda, že smrdím, pokud jsi mě nikdy neviděl? Křičí do videa. Křičí kravin. Křičím do videa a prostě kraviny, nebo co? Podle mě to nejsou kraviny. A podle mě jsou ty tvoje sračky, co řveš teďka ty do videa, ještě větší sračky než ty moje. A náhodou, viděl jsi ten prostě to video? Nebo prostě máš 14 odběratelů. Já mám 38. Kamo, jako tady je něco hodně špatně. A navíc, teda pokud nesnášíš LPS, tak jako LPS v tom videu. Tím jak je blbá a hloupá. Nic neumí, jen blbá. Hloupý jsi spíš ty neumíš nic taky. A navíc, já jsem náhodou včera byla na předávání ceny prostě v Mostě, kde taky bydlím v tom městě.
No a náhodou měla jsem celosvětovou víru. Pokud ty si něco vyhrál, mi to fakt prostě to. A já si myslím, že si nic nevyhrál. Klidně vám potom udělám video, kde ukážu, co jsem dostala a není to fake, to opravdu. Máte tam i podepsaný, takže tak. Přijď a skončil, už nikdy nenatáčí. Čus. Jestli skončím je moje věc a ty spíš nikdy nenatáčí, jsi fakt debil. No, takže zatím čau. Doufám, že se na to koukáš. Ahoj.